No, úplně ne, ale... Už se to ruky dotýká ty země. Já to nahrávám už. Bez zvuku. Vůbec se zvukem. No to je docela dobrý, to smáš, jako. Jenom se nesmíš ani hnout. S těma nohama, myslím. Já vím. Do toho dobu jsme ruky tebe přijížděli, viď? Jo. A proto jsme to vyjeli. To už se nestíhá. Ještě je v tom výklinku. Já na druhou stranu tak se nám. Video mi pořád jede. Dobrý, fakt že jo. Pak ho dám na YouTube. To bych mohl. Ty fakt dobrý ruky, fakt dobrý kámo. No dobře. Co se vydalo? Už se dotkla toho kopce ruky.
hezký fotky s nohama taky. Nemusíš volout i na výšku, Lexi. Musíš obrátit mobil na výšku. Pěkný na tom mobilu. Kosíček. Ale už je pryč, vole. Je to, je pryč. Jo. Už to není. Už zales, už je pryč. Jo. Dobrý.